Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u dalšího dílu ze seriálu recenzí na tanky ve hře World of Tanks. Dnešní nabídka zní Igo Chiro. Tenhle ten dvojkový japonský střední tank nenaleznete ve vývojové japonské větvi, ale musíte do takzvaného sběratelského shopu. Jak na to? Určitě víte, přesto zopakuji, nahoře kliknete na obchod, třetí položka odspoda sběratelská vozidla, Japonsko, v tomto případě případně jiný národ, ale v tomto případě Japonsko, a tam máte v nabídce střední dvojku Igo Chiro. Ten název je úžasný. Každopádně, co je to za stroj? Je to stroj, který moc nepotkáváte na bojišti, ale bylo by možná chybou mu nevěnovat lehce alespoň pozornost. Mrkneme na moduly, respektive mrkneme se na jeho gany. Máte oboje 57 mm, které jsou si hodně podobné, ale přece jenom v době nabíjení, v přesnosti a v poškození za minutu je to o něco lepší u toho typu 97. Tak za prvé máte Alfu 75, což je na střední čtyřkový, ne dvojkový tank naprostý luxus a krásně můžete tradit s nepřítelem. To je prostě paráda, ještě to činí japonské dvojkové, proč tu čtyřku pořád tam dávám dvojkové, tak má parádní Alfu, takže to je super. No jenže špatná zpráva je penetrace. Penetrace není vůbec dobrá a máte fakt jako špatnou 30 mm na základu. Musíte si hodně vybírat, na koho střílíte, a snažte si vybírat i hodně papírové stroje. 55 pak máte na goldu, což je hit, takže také nic moc. Ovšem, co je super, tak to je nabíjení děla. Jako 75 poškození za 2,3 sekundy v základu, což já mám tady také 2,3, protože posádka ještě nemá bratry. Ale pak by se toho něco stáhlo, ale i tak. To poškození za minutu, to DPM u tohle stroje je bezkonkurenčně nejvyšší mezi všemi dvojkovými středňáky. Ono jich zase není tolik, to je pravda, ale zkrátka to poškození za minutu vyprodukovat dokážete a poradíte si téměř s každým. Přesnost 0,4, no tak jsme na těch loutírech, tam jako 0,4 to většinou bývá, čas zaměření 2,1, nemyslím si, že to by to byl problém. Vy zkrátka doměřujete, no míříte o něco pomaleji, než nabíjíte, takže z tohle pohledu žádný handicap zásadní v tom nevidím. Minus 15 stupňů sklopení děla, to rozhodně také není handicap, přece Japonci mají dost často dobré sklopení děla a Igo Chiro na tom není jinak, takže 15 stupňů, super, najet si někam, kde můžete střílet přes horizont, super. 20 stupňů pak zdvihla, v tom bych také nic zásadního špatného nehledal. Máte 400 hápek, což je na tier 2 střední tank také velmi dobrá hodnota a zase můžete si dovolit schytat nějakou tu ránu navíc oproti konkurenci. Pancíř nemáte, je to totálně papírové, takže i ty kulomety, ty vás mohou také zásadně poškodit, ale tak to asi u takového stroje je celkem očekávatelné. Mobilita. No, nebudeme si nic nalhávat, asi největší slabinou, kromě té základní penetrace, ale možná ještě větší než ta penetrace, je maximálka. Maximální rychlost je u Igo Chiro pouhých 25 km za hodinu. Proto také v tom jediném slotu pro vybavení tady mám turbo a celkem se tedy přičtu 4 km za hodinu a maximálně mi jezdí moje Igo Chiro 29 km max dopředu a 14 dozadu. Takže žádné změny směru, žádné, že budete prchat na druhou stranu mapy, vy si někam prostě najdete, usmyslíte, že takový a takový bude plán a toho se budete muset držet, protože opravdu s tuhletou rychlostí nikomu na těch dvojkách, kde to všechno lítá jak mouchy, jak sršně, tak to opravdu nikomu neutečete. No a jinak jako otáčení, jak běže, tak korby není vůbec špatné na to, jak ten stroj se hýbe, nic moc. No a základní dohled 320 metrů, já tady se 100% posádkou ne, ale s ostřížným zrakem bez prostorové představivosti 337 metrů, což na
dvojkové metko je naprosto dostačující a prakticky se nestane, že by k někomu nespotl. No a je to dvojka, takže máte možnost dát tady jenom jeden spotřebák, logicky tam dávám opravanenskou sadu. Co se týká munice, máte 200 granátů, na hečka jsem se úplně vykašlal, dal jsem tam 25 hitů, stojí vás 1200, výstřel za 75, to ještě není taková katastrofa, ale myslím si, že tohle je mezní hranice, víc už bych tam ani nedával. 175 pak APček, jinak vidíte, že jak APčko, tak ty hity mají shodnou bídnou ústrovku, ústrovou rychlost 355 metrů za sekundu, což znamená, že trefit něco, co se pohybuje ve vzdálenosti 200-300 metrů, tak je téměř nereálné. Vybavení je to tier 2, takže pouze jeden jediný slot a to jsem využil, ten jsem využil na turbo. Ještě posádka. Posádka je čtyřčlenná, určitě si vystačíte s bratry ve zbrani, opravami, případně samozřejmě lékárna. Pokud budete mít na střelci kanonýra, je to jenom a jedině plus. Všechno ostatní si myslím, že je zbytečná omáčka. Chtěl jsem říct ještě k tomuhle stroji. Tenhle ten stroj, i přesto, že ta mobilita je fakt bídná, tak dělo je super, dáváte parádní rány, můžete tradit, sklopení máte, takže do boje se hodí skvěle. Musíte si jenom dávat pozor, kam najíždíte. Chcete trošku pracovat s minimapou, ale divili byste se, jak tenhle ten stroj dokáže být na bojišti efektivní. A teď, když už jsme si řekli v garáži všechno důležité o tomhle stroji, pojďme se podívat na bitvu, ale dám tady dvě, protože obě dvě jsou docela krátké, tak bude to jak jedna. Mapa doly, dvojky, ale také dost trojek. No a jak tady to Igo Chiro bude působit, uvidíme. 10 TPčka za 94. Jako vemte si, jak ty tanky to bolí. No ale tady jste také viděli v akci tu bídnou ústěvku. Tu bídnou ústěvku, která prostě znamená, že když vám tam hodně rychle něco přeletí před tankem, no tak vy to ani na těch pár metrů nemusíte trefit. To dělo opravdu jako ta přesnost ho rozhodně nezdobí. To ani omylem. Na to buďte připraveni. Já jsem tam chtěl treknout toho Envalita, ale nakonec takhle dvě rány za 141 celkem. Jako to si nedá za rámeček. Strašně rychle pak nepřítel ztrácí hápka. To je na tomhle tom děle opravdu perfektní. A dobré je to i z toho důvodu, že spousta protihráčů netuší, jakou máte alfu s tímhle s tím tančíkem. A hodně pak spáčou nad výdělkem, protože oni vám to tam budou flusat za 30, 35, 40. No a vy jim dáte prostě za dvojnásobek. Nemluvě o tom, když máte příležitost dát dvě nebo dokonce tři rány, tak to je pak nejlepší pocit, když takovéhle stroje pak loupete a on má jenom v plánu čekat, než ho pošlete do garáže. Jako tady ten v té M2, Oleg Kamik 16. Mám druhý kill. Už teď mám skoro 500 poškození, což v matchmakingu ve hře, kde těch hápek je opravdu velmi málo. Není vůbec zlé 2,5 minutky ze hry. No ale tady také vidíte tu nemoc toho stroje, ta rychlost je skutečně bídná, nejenom tedy ústěvá rychlost, ale i rychlost toho tanku jako takového. Bez toho turba si to neumím představit, to by bylo hodně velké trápení. No a tady zase taková docela dobrá momentka. Nejprve M2 Lite, no tak jako s touhle ústěvkou vůbec. Ještě jednou, no tak to zase vůbec. No a co tady to PZ2? Jako sklopení má velké, takhle si na něj mohu dovolit vjet. Já jsem si tam ty hity nabalil hlavně na to PZS-35, ale zatím to nebylo potřeba. Už ani nevím, myslím, že jsem nesil úplně dobrovolně. No a tady vidíte, že když to špatně zahrajete, víte, já ho nemám kam trefit, jo. Já ho prostě neprobiju tím APčkem, ne. Zatímco on mě dává každou pancíř, tady totiž není u tohohle stroje. Na dolech tedy tankista první třídy, jinak bez nějaké medaile, ale z hlediska poškození to nebylo zlé, 4 kg 837 poškození za
3 minutky 24 sekund. Já říkám v pohodě. Ještě kdyby to nebylo tak ukrutně pomalé, plus ta ústňovka. Pak si myslím, že by to bylo, řekněme, více atraktivní ten stroj. Bitvu na dolech máme za sebou a teďka trošičku městské zástavby, takže Himmelsdorf opět matchmaking, kde je tady docela dost trojek. No a jak se tady nezberný Japonec s ním vypořádá? No tak hlavně netrefím té 29, to je o té ústňovce. Vy jste schopni netrefit celkem zblízka na pár desítek metrů takhle projíždějící tank, ještě když je to třeba nějaký T2 Light nebo něco takového. No, tak to skutečně může být někdy docela sranda. Tam mě Polák načapal, bohužel, dostal jsem ránu, tady tohleto si odpuste, protože vy potřebujete ty hápka na to, abyste tradili. A podívejte se na to prostě, jak to tam letí dlouho. Plus to chování dělá, to pak ty výsledky, kolikrát to, co jste schopni netrefit, to je až neuvěřitelné a je potřeba spíše se tomu zasmát, protože jinak vám asi nic moc nezbyde. TKS-ko tady naštěstí, to dopadlo dobře, pro mě dobře. To je 46. Mi tady bohužel dává, má rozhodně přesnější dělo než já. A 181 už by dal bídák jeden. Vidíte, že pancíř prostě není u tohohle stroje. Japonec dvojkový nemá pancíř. Fakt vás necinkne vůbec nic, to by musel být totálně nějaký haluzák, který vám dá prostě a nepropálí vás. Ty hapka máte skutečně jenom, abyste tradili. Tak výborně ještě, že ta T46 se na mě nekoukala. To už by mi moc hápek nezbylo. Bohužel Artina se na mě koukala. Já mám 2 killy, mám ještě 129 hápek, což už není žádná velká sláva, ale nebojte se. Neprodám je lacino. Naopak, bude to nepřítele hodně bolet. Už teď mám 600 poškození, 2,5 minuty od začátku hry, plus jsem ještě dost toho netrefil. Skoro 700 poškození. Artina znovu mi vyjevila svou lásku, svou náklonost, ovšem já bych se spíše rád naklonil směrem k tomu PZ-3E. Nějak nevěřím tomu, že mi nikdo nejde dozad. Z toho jsem lehce nervózní, Artina ta nervózní není, ta tam posílá jednu šišku za druhou. No a já jsem si říkal, pojedu se podívat třeba za někým, kdo by mohl, řekněme, mi ještě být nápomocen, ale ten, to LTčko vzor 38, to určitě nebude, protože ten už si prohlíží svou vlastní garáž. No a co je vždycky problém, křížová palba, takže já potřebuji se tady zbavit toho Panzerjägera. Jedna rána on mě před ním netrefil, teď jsem trefil Muldu, super. Další ránu jsem mu dal a teď je to kdo z koho? Já. Dobrá, 3 killy. Dal jsem tady něco. Samozřejmě pro vás je nejlepší ta situace, kdy máte takovéhle krytí, můžete jenom vykouknout, střelit tam, ideálně zapálit nepřítele a vidíte, že to TPčko prostě končí. Bohužel jsem tady dostal od toho Švéda, no a tady je zabiják všech Igo Chiro tanků, tedy Panzer 35 a nebo Somua S-35. To už je jedno, tyhle ty stroje prostě vlastně naprosto identické, to je pro vás prostě smrt. Vy potřebujete proti němu goldit neustále a to ještě můžete být rádi, že něco z toho dáte. Zatímco on nemá problém a prostě rozmasakruje vás. Ale hold, od Jirvíše a takový opanceřovaný nesmysl nedá se svítit. I přesto, že to byla porážka, tak výsledek pro mě, osobní výsledek, pozitivnější, protože mám tady velkou ráži a získal jsem za tuhletu bitvu tankistu hrdinu, takže zlatavé emečko trošičku to mé zklamání přibrzdilo. Spoluhráči se úplně nepřidali, ale chci upozornit, papírová dvojka, pomalá, mezi trojkami, první na poškození 1377, poškození 4 kily, 488 base expů, vidíte, že jsem v podstatě byl i ve srovnání u nepřátelského týmu třetí na expy. No a ještě závěrečná část tabulky, vidíte, že tam toho goldění bylo málo a nakonec 28 výstřelů, 22 zásahů, 20 průstřelů a poškození zastavené pancířem 55, velká náhodička. No, co si máte odnést z téhleté recenze?
Určitě Igo Chiro, spousta lidí vůbec neví, že tenhle ten tank existuje. A možná, že je to svým způsobem škoda. Pokud vám nevadí něco pomalejšího, když tam dáte to turbo, tak už to tak nějak jako se plouží, no. Není to žádná formula, to určitě ne, ale už se to dá, už tak tu nerychlost, tu pomalost toho tanku příliš silně nevnímáte. Skvělá alfa, naprosto famózní. Chování děla už famózní není. Penetrace je podfamózní, ta je prostě špatná. Musíte hledat spíše papírovější tanky nebo do boku, nebo prostě se nebát přitlačit na ten gold. Je to pomalé, ale s turbem už se to uživí. Je to papírové, ale máte hodně hápek, která si šetřete do co nejpozdnějšího okamžiku v bitvě, abyste pak úspěšně mohli tradit, protože necinkne vás, nebo necinknete vůbec nic. Ale to překvapení u nepřátel je patrné, i když vám nemohou nic napsat do chatu, minimálně ne tedy v bitvě, tak je patrné to i překvapení, jak oni vám tam opravdu jednu netrefí, pak vám tam louhnou za 30 a vy jim už dáváte po druhé za 70, 75, 80. Každý je pak překvapen, každý si to rozmyslí, dál vás nějak prudit a vy rozdáváte to poškození opravdu pěkně a jste dost často hodně vysoko v těch závěrečných tabulkách. Pro někoho překvapivě, pro vás, pokud už jste nějakou tu bitvu s tímhle stanem absolvovali, tak to zase takové překvapení nebude. Ale je to pomalé, je to papírové, má to řadu neduhů, dělo není dvakrát přesné, musíte nablízko. To je ten paradox tohle stroje, vy jste papírový, velcí, ale musíte paradoxně bojovat nablízko, protože to dělo není úplně schopné na nějakou dálku, střední, aspoň vzdálenost, nějak zásadně trefovat a tak dále. I kvůli té ústěvce, to je také horor. Takže to je všechno. Já doufám, že se vám recenze na tady ten japonský loutýrek zamlouvala. Pokud tomu tak bylo, budu rád, když zanecháte like, zazdílíte tohle video a stejně jako vždy vás požádám o případný odběr, případně o odběr se zvonkem. Mrkněte taky do popisku videa, třeba vás tam něco zaujme, věřím, že ano. Dobrá, to je vše, díky a já se budu těšit u dalších recenzí, případně návodu či replayu z vodka.